Ne, Jacobe, ten OLEDový switch je má lepší výkon, pokud vím. Pokud vím. Slzy království. Jo, takhle, takže výkon switche je stejný, akorát ten displej je výrazně lepší. Já jsem tam prej slyšel, že prej, jako, že prej ten přednost HDMIčka jako je rozdílný. Aha, já tam možná se potom. We've been descending for a while now. These tunnels are deeper than I thought. What could be down here? Aha. Jo, takhle, takže to je takhle přímo in-game, jo. OK, tak pojďme ohodnotit grafiku. To asi člověče úplně moc nepůjde, že jo, zatím z toho, co vidím. Dohrála první Zeldu? Já jsem, kámo, dohrála první Zeldu, ale tu úplně první. Tu z roku 84. Jo, tohleto je pod tím zámkem, kde jsme zabili Ganondorfa, takže tohleto je přímý pokračování jedničky. Jo. Jakože Breath of the Wildu. Sorry. A já jsem možná tam kameru jinam, co? After coming into contact with the gloom drifting through these caverns. Though here it seems almost misty and not concentrated enough to harm us. Aha, jasně. To pytla. Coming up from beneath Hyrule Castle. We do not know what waits below, so we need to be ready for anything. But I know I'll be okay with you, Link. Let's go solve this mystery. Vy jste se možná zeptal, proč to má jako anglický dubbing, když to je japonská hra, ale to budu zase asi jenom já, že jo, mít s tímhle tím problém, takže... Controls. Focus, move, action, put away, jump. Ok, dobře, v pořádku. A ne? Dubbing brzo zmizí. Jo, rozumím. To je takový jako pozvolný náběh na všechno. Prosím tě, Tomáši, ty jsi tu Zeldu už dohrál? Kdy to vyšlo dneska, vole? Tak já mám zase prostě klasický chat plný novinářů, jo. To je prostě v prdeli tohle. The Master Sword. Jasně, to je moje mečando, rozumím. Něco cítí. Věděl jsem, že máme důvod se něčeho obávat, potom se skončila kalamita, tak prostě zámek je v hajzlu. Netušil jsem, že v těch tunách něco bude. Takže teďko najednou zmizel dubbing a ten pokračovat, jo. Jo, Ypsilon. Raz, dva, tři, čtyři. Já stojím na místě během toho, jo, dobře. OK. Dobře. Linko, podívej se. To jsou ruiny teda nějaké ancient civilizace. Něco je tady napsáno. Mohly by to být ruiny ze Zonaje? Vůbec tam taky to je Zonaj? Dobře. V středě jsou blízko, být svítí. No, taky jako očekávám nějaký podobný. Nějaký podobný pain. Tyto rytiny? Carvings, jo. Rytiny. Proč má Zelda digitální kameru u sebe? Určitě jsou zonajské, viděl jsem podobné designy. prý tady žili hoky dávno před náma, jasně, rozumím. Jo.
Má u sebe switch. Rozumím, no. Je jako Nintendo Switch. Hustý, kámo. Tak vypadají zonojové, vypadají úplně jinak než my a mají široké, ohromné uši, jo. Rozumím. Takže celá nová Zelda se odehrává prostě v podzemí. Jo, takže to samá Zelda v roce taky nová verze Switche. Bude mít foťák. Kámo, to bude nějaký Nintendo phone, to úplně vidím. Bude místo iPhone, bude nový Nintendo telefon. Podobně jako, pamatuje se tady někdo v chatu Nokia Engage? To byly časy, ty vole. Ježiš, pust se. Okej. Dobře, tak kombat na první jakoby feel je hrozný. Ale dobře. Morál jsou malby, že jo? Malby, jo. The written histories of the royal family. Aha. Include stories of a great war fought long ago. It was a conflict between allied tribes and someone only ever referred to. Je to čtete líp slyšet teďko? Asi jo, co? Do these murals depict the same legend? Takhle v pohodě teda. Nechám to takhle, jo. This is similar to the statues we saw earlier. Čau, kvůli hrachu. Děkuju. And these figures look like Hylians. Mhm. Čus. This depiction certainly suggests that the Zonai descended from the heavens. Počkej, Hylianci, jakože to jsou teda Hyrule obyvatelé, Hylianci. Okej, okay. Dobře. It is said that my ancestors, the first of Hyrule's royal family, were born from a union with gods who had descended from the heavens. Mm-hmm. These murals tell a similar story, and if they are accurate, then the gods mentioned were the Zonai. They must have forged a relationship with the Hylians of that time, working together to establish the kingdom of Hyrule. Yeah. This figure. To je zajímavý příběh, rozhodně. This is stealing something of incredible power from the young kingdom. This all aligns with what I've read during my studies. And then this, it shows the demon king. Ganona. And a fierce battle against him. Vždycky byl Ganon jediný hlavní záporák v celý ve všech Zelda hrách, že? The creature depicted here really does represent the demon king. Then incredible. Aha, takže to je někdo jiný. This must be the great war recorded in the royal histories. This is the imprisoning war and the events that led up to it. Link, this is a huge discovery. Ta slečna má mega otravný hlas. All right then. Ale chápu jí. Ona má vážně switch. It's so easy to record. You point it and click. Ona má fakt switch v ruce. Looks like the rest of the mirrors are obscured. Ganon byl jediný, dobře, takže prostě bezkrátce teda jakoby Demon Kid se tváří jako nějaký hlavní záporák tohle příběhu zatím. Maybe we'll find more answers farther ahead. Link, let's keep moving deeper. Mhm. Tak pojďme dál. Zatím hodnocení, kámo, teďko nebudu hodnotit vůbec nic zatím jsme začali.
Tady vidím nějakou korupci okolo mě, rozumím. Jo, takže Demon King byl jako Morgoth a Ganon jako Sauron. Takže prostě Demon King teda vlastně byl člověk, který skorumpoval třeba toho Ganona. Ve veliký teorii, teďko teda co já přemýšlím nad tím. Například. Ty blaha teda, ale ta hudba je fakt úplně perfektní, kámo. Už třeba teď. Co to je za místo? Pojďme dál odkaze, teda linku. Musíme být opatrní. Budeme mu říkat odkaz, ano. Co to je za anime? Bože, to je bolest. Kobercožravý vaginosaurus. Přesně tak. Jo, mám haptiku v ovladači, dobře. Dáme si tutoriál boss fight. Jasně. Aha. Link. Jasně, takže teďko... To vůbec nevím, kdo je. And that was all you could do. How do you know our names? No, takže Link teďka přišel kompletně po všechny ability, co měl v Breath of the Wild, že? Takže od té doby Kanon skončil s tím, že má všechny ty ability a teďka tam najednou klasicky o ně přišel. To je vlastně standardní hodně mechanika, no. Dokážu, takový klasický vibe, ano. Ano, ano. Vypadá jak Eddie's Iron Maiden, vypadá, člověče, ano. To už jsem slyšela hodně dlouho. Takže ona... What the hell? Ano, F, přesně tak, F. Ty, já jsem se kámo úplně zblázně teda přijde, že jako fakt to zpracování vizuálu je úplně hrozný. Ale ta hudba to strašně táhne, kámo. Prostě z nějakého důvodu mě strašně zajímá, jak to bude dál pokračovat prostě, jo. Chvilka napětí, loadujeme, protože switch, jasně. Já ho úplně slyším, no tak teďko už ne, že jo, klasicky. Tak, já to vytáhnu nahoru. A.
Jo, takže to je nějaká prastará síla, kterou teďko najednou Link bude ovládat, jo? Chápu. Link, finally you wake. You are finally awake. To tam kapo měli nechat. Prostě oni to fakt to měli tam nechat přesně tak, jak to, jak to hráči očekávají. Ježišmarja. Your wounds were severe. To je škoda. I am relieved to see you escape death. Your arm, however, was beyond saving. Jasne. I had to replace it, lest the injury endanger you further. Takže to je nějaký tady jako lokální průvodce. A Master Sword. Je to on, že jo? No, měl vůbec někdy Link nějaký jiný meč? Je vlastně taky sám měl, že jo? Master Sword vždycky byla až taková ta poslední verze té zbraně. Decade Master Sword. Dobře, inventář. Rozumím. Má sílu 1. Skvělý. Jasně. Ano. Jako zatím je to vlastně stejný jako ten tutoriál ke všem podobným hrám. Ty ten vizuál je hrozně matoucí, jak ta hra je taková strašně šedivá. To mě zajímá, čím by to mohlo být. Aha. Je bude ten hokej v neděli. Ne, jako fakt seriál, kdyby jsem jako opravdu podle recenzí, zatím ta Zelda je lepší než Elden Ring. Zatím. Ono se samozřejmě změní, jako jo, potom. To budeme pak jako diskutovat nad tím, ale... Opět těžký. Ahoj, Terezo. Možná to je, protože jsi v ruinách. Ach jo. Čau, Patriku. Takže teďko ta klasický open world moment, že vylezeme ven a teďko najednou uvidíme hrozně moc světla, že jo. Tohle je stamina, co mám nad sebou teďko. Počkej, kde je X? Dash X, jo, Y, ne? Proč mi to ukazuje Jump X, když mám nas... Jo, to je X, aha. Ještě jsi mě. V pohodě. Tak, skáču tady. Výborně. Takže vlastně všechno, co Link dělá v této hře, tak se točí okolo slameny. Jo, to by dávalo celkem jako asi i smysl, rozumím. Jo, takže vždycky do vody člověk může skočit a dostat damage. Rozumím. Aha. Co pak je tohle? Bedna San. Archaic Legwear, rozumím. Takže to je zase prostě gear, který já si můžu nasadit. Rozumím. Tak a teďko najednou světlo. Krávo, to se děláš, prdel. OK, tak to vypadá teda najednou úplně jinak. Tam vidím, že koukáme ta kalamita. A zbytek světa je to tak kompletně otevřený, rozumím. What?
Ty bláho, ta hudba je fakt ale naprosto perfektní teda. Ty píčo. OK. Je to teda velmi neočekávaný intro, kámo. Počkej, co je R? Jo. Jasně, rozumím. Hele, dobrý, či to dohodneme se, jo? Do 8 nebudeme hodnotit grafiku, budeme hodnotit mechaniky, jo? Já bych se nerád jako nechal zkazit zážitek tím, že prostě to je hra na Switch. Jako objektivně ta hra nebude nikdy mít grafiku, prostě jakoby PC her, že jo? Jo. Člověče, ale to kostičkování je takový zvláštní hrozně. Jakože proč se to sakra děje, to kostičkování? Patriku, to možná dělá HDMIčko, ne? Hele, otazník. Ahoj, otazníku. Jasně, rozumím. Any attack that causes your weapon to break. Jo, takže já jsem bez brak teďko? Nerozbíjí se to v této týře zbraně, že ne? Že ne? Klacek? Ano? Počkat. Moment. Proč se nemůže přehodit zbraně teďko? Proč jsem v kombatu? Moment. Aha. Interesting. Takže oni se rozbíjí zbraně a vy teda potřebujete doplňovat materiály. Proč by se ti rozbíjeli zbraně? Prostě proč? Znovu je charge. Materiál, který se používá jako power source z jiných deviceů. Rozumím. Takže my teďko nevíme, k čemu to reálně je. Dobře. Fajn. Pojďme dál. Jablko. Come on, fruit. Výborně. Takže já mám doslova jeden inventář a to je tohleto všechno. Rozumím. Jo, chápu. Takže on si roztahuje ten obraz ze Switche na monitor a kvůli tomu to potom vypadá trochu divně. Že ona ta hra na tom Switche bude vypadat asi jako výrazně líp. Rozumím. No jasný, to je celkem pochopitelný, no. A zatím je to zvláštní, protože třeba když streamuješ z telefonu, tak to podle mě vypadá jako prostě pořád stejně, že jo. Wooden stick. Equip it and use it as a weapon. Ty kámo, ale ten svět je ohromný už teď, jako jo. Jenom co vidím. Výborně. S tím jsem měl poradit GPU, no hlavně to podle mě není moc jako o GPU, že jo. Tam je to spíš jako o tom, že jakoby není důvod, aby ten překlad byl jako rozbitý z toho Switche. Protože pokud se pamatuju dobře, tak Switch, který máš v doku, tak má normálně Full HD, že jo? Skyshroom. Aha, dobře. Já v doku mám. Já mám takhle v roce tohleto, že jo. Ahoj, týpku. Odkaze, dobře. Linku, čekal jsem na tebe. Zelda ti něco nechala, mě se nechala pro tebe. Kamo, to je novej Switch, let's go. Je to purapad. Je to prej nevyčíslitelně hodnotný tool, který tě navede. Naviguje. Dobře.
Aha. Jak vypadá to, že to je fakt jak limitka. Počkat, tenhle ten zvuk je ze Zeldy? OK, to jsem nevěděl. Dobrý. Ten, vždycky, já ten zvuk chámo poslouchám ty vole jako desítky let a teď si říkám, aha, tak teď už chápu, že to je aspoň. Fajn. Open. Jasně, takže tady vidíme celou mapu. Nebo aspoň zatím celou jako dostupnou mapu, rozumím. Tady je nějaký log, ano, ano. Toto jsou tady nějaký fotky, který se já můžu vyfotit. A odzoomuj to. Počkej, to se dělá šprdel. Ještě jednou. Tohleto celý by teda měla být jako dostupná. Kámo, ono to je fakt velký jak Elden Ring. Dostal jsem ji od princezny Zeldy, teďka jsem ti ji dala. Moje rekordy indikují, že Zelda čeká na lokaci na mapě. Teďko jsme v zahradě času. A chrám času taky viditelný odsud. Teďko to je prázdné místo, nikdo tam už nechodí, rozumím. Jo. Takže ty už teda teďko máš jako vlastně objektiv, který by si mohl teď hned jít řešit, anebo prostě můžeš jít prozkoumávat svět. Tak teď se s vámi necháme navigovat hrou, jo. Děkuju za most. Pojďme schválně. Takže tady vidím dalšího... A, jablko se dá vezmu. Jo, takže to jsou prostě hrdí mechaniky, jo? Fajn. Jablko. Můžu to rozbít tím? Můžu? Jo, takže z vás padá jablka, to je dobrý vědět. Aha, vypadá se Steinovej, ano. Chceš to použít jako zbraň proti konstruktům? Konstruktům? Konstrukty jsou teda ty, co mají chránit tu zemi, jo? Ahoj, Knedlo, děkuji. Zonajové nás vytvořili, abychom eliminovali teda prostě, jako jasně, trespasser jsou... Co to je kurva v češtině trespasser? To jsou, no. Dám ti radu, buď daleko od svých oponentů, rozumím. Press and hold. Practice targeting. Prosím, zacíl mě, ale neútoč na mě. Aha, dobře, bote. Jo, takže tato hra má tap targetování mubek, prostě, rozumím. Fajn. Můžu sundat to jabko nějakým způsobem? Můžu, fajn. Stejně jako Brto, to vyhádlo se ti odemkne mapa, potom se dokončíš tu úvodní lokaci. Jo, úplně v pohodě. Jasně, rozumím. Be careful, tak. Já můžu vlíct na strom? Jak? Počkat, aha, what the fuck, dobře. OK, tak tohle by mě nenapadlo, že to mohlo fungovat. Výborně. Výborná práce. Výborná práce s kamerou. Doslova úplně klasicky první člověk, který umřel v tutoriál lokaci, jo, takže výborně. Skvělý. Za to může kamera. Myslíš, že bych já umřel v tutoriálu? Děkuju. Tak.
ty to musím dělat znova? Ach jo. Proč každá hra je tak rozbitá? Dobře, takže prostě aspoň víme, že nemám skákat z vysoké výšky dolů. Jako ano, to je dobrý vědět. Můžete třeba hodit? Aha, rozumím. Někoho to napadlo, že tam jde umřít, jasně kámo. Může si nějak přehazovat rychle ty zbraně? Aha, takže já podržím pravý a tady se prostě teďko tady můžu točit ten inventář, rozumím. Jo. Jasně. Výborně. No, teď to tam prostě musím proklikat znova. Rozumím. Dobře, takže teďko teda budu teďko prostě normálně přeškat normální hráč. Chtěl bych se dostat třeba dál. Leap of Fate. Počkej, takže ono to člověče, možná, že to má patra. Ahoj, žábo. A pojď zpátky, vole. Díky, mi zmizela dobře. Fajn. Někde to Switch 2 má mít DLSS 3. To by člověče mělo být docela zajímavý, jak šoli. A what the f... Jak se to povedlo? Dobře. Press and hold, throw weapon, jo. Release. Jo, takže já můžu doslova můžu i ze všem házet, bych chtěl, jo. Jo, že by to tak mohlo mít, vlastně se tady jako rozumím. Dobře, kdybych teďko chtěl, tak se prostě můžu vléčit, dám si tady třeba 15 jablek prostě, jo. Fajn. Dobře, takže teďko nevím, co mám dělat, otevřu mapu. Já tu mám křížek, rip. Jakože tam jsem umřel, jo, dobře, děkuju, skvělý. Takže máme jít teďko dál sem, okej, to jsem nečekal teda. Dobře. Vidím já teďko ten přehled na té mapě? Jo, tudy. Jo, kámo, souhlasím, ta lokace je fakt přesvětlená úplně zbytečně. Jo, teď jsem zabil ptakopiska, nebo co to je. A prostě týpek umřel, jo. Můžu potom ptakopiskovi hodit třeba to, tu věc? R. Stoj! Aha. Tak teď jsem to právě rozbil, dobře. Naloguju bezpustí wooden stick. A jdu dál. Tak já to kamení tak úplně na random. Jo, takže odrazit to jde. Aha. Jo, takhle, takže jasně, takže pořád jsme v tutoriál lokaci. Prostě ta hra vás jako učí, že teda všechno má nějaký smysl, rozumím. Jo, chápu, všechno míření tak je přes ten motion detektor, který mám na levém triggeru. Rozumím. Raz, dva, vyskočím. Chci jablka. Dobře. Držím.
Tyto lezení na stromě teda zatím jako taková jiná mechanika, která se mi celkem líbí. Jako taková nová, že jo. Tak ahoj týpku. Ahoj týpku, můžeš jít prosím za mnou? Ten motion se vypne, jak se z toho zblázníš, dobře. A řekneš mi, jak se otevře nastavení, ty vole. Ahoj Niko. Ježišmarie. Čau nějakej bohatej čávo do vztahu, našel by se kapa prájit. Ježiš, to je ta 16, co mi psala na Instagramu. Já teď někoho dohodím, jestli chceš, ale tak jako ty vole, jo, prostě. Já tady nebudu dělat prostě jako, no to je jedno. Teďko nikdy nic netrefíš a počkej, tak když vypneš ten motion, tak normálně míříš analogem, ne? To je teda podle mě jako 100x lepší, upřímně. Aha, toto je... Grlovaný Skyshroom. A to jsem já uroustil. Nevěděl jsem, teď se tím, omlouvám se ti. Mezi mými úkoly je vysvětlit ti všechno, co by se mohlo chtít vědět. Dobře. Proč? No dobrý, to je jedno. Jo, takže prostě vy můžete normálně si jako upít jídlo na ohni, jo, rozumím. Fajn. Jak to jako udělat, ty jo, tohle? Ne, teď jsem tam nechtěl hodit tu věc. Ono to hoří. Co mám dělat? Já nechci, můžu zapálit ten strom? Ah, ono fakt hoří! Let's go! Všechno to spálím. Všechny vás zabiju. OK, výborně. Kdo se ptal na tvůj názor? V 16 jsem tě ještě neznala, LULV, je mi 22, jsem stará. Dobrý, dobře, to se možná neměla říkat, jo. Když dám teďko A, et, teďko držím dvě masa, jo. Drop A. Rozumím. Můžeš držet až pět věcí, jasně. Jo. Dobrý, tak tohle je mechanika, která je actually fakt dobrá. A vlastně strašně jako easy. Rozumím. Daj se upít si ty jablka? Jo, takže oni jsou materiály a jídlo je opracované jídlo. Chápu, takže takové vezmu třeba do ruky jablka, jo. Jedno jablko, dvě, tři, čtyři, pět. B. A. OK. Dávej ti, budu se podívat, co tam dáš. Jo, takže vlastně ty se snažíš objevit tímhletím ten craft, ty se vlastně tímhletím objevuješ crafting, který můžeš dělat. Že se tady kombinovat různý věci, jako mechaniky a tak, jo. Seznamka pro zlatokopky a tak. Jako kámo, chápeš, jo? Jako zásadní je jako o tom vědět hlavně. Tohle je fakt strašně zvláštně, má tu sebe. Proč by si to prdele měl omezenou stamenu? Já už to chápu, oni tou stamenou lokujou ty ostatní lokace ve hře, že jo? Je to něco jako doč třeba? Aha, dobře. To byl stegr. Jo, teďka mi se zase rozbila ta zbraň. Aha. Rusty Brewsword, výborně.
A teď máme štít. Tady pivmajstr a metalista z Hané, 23 let, tak kdo se hlásí? Jo, zaskomka se předám. Skomek je chábr. Jo, to je dobrý point, že tady ta stamina má aspoň nějakou logiku, že třeba stamina v Dying Light 2 byla fakt jako úplná sračka. Chápu, to chápu. Teďko zjistíme, že naše princezna je v jiném zámku. Jo, tohle je ten znak třeba na tom triku? That door will open only to those with sufficient power. I'm sorry. I did not intend to startle you. It was I that spoke to you earlier. That arm originally belonged to me. Mm-hmm. I'm Rarul. Jo, takže to je akorát zhmlkiná ta jeho pravá ruka. Jo, chápu. Forgive me for appearing to you in this manner. Unfortunately, I no longer have a physical form. In any case, that arm should allow you to open this door. It seems to have lost the power to do so. You might be able to restore it, but you would need to enter a place filled with sacred light. Mm-hmm. Of course. Hrajte! Visit the shrines on this island. Znak já vlastně, že to je Artej. Je to malá holka. Tady Neeko, 22 let, urostlá transžena s pořádným mackem v kalhotách. Teď se uvidí, kdo z těch honičů bude mít ještě zájem LUL. Tak to je ještě lepší, ty vole, že jo? Ženská ještě s pérem? Ty krávo. Chápeš jako? The closed door. Dobře, takže ty dveře jsou zavřené, protože mě chybí síla je otevřít. Jo, takhle chápu. Takže tohleto je zatím moje finální lokace. Kam se mám já dostat. Zatím. Interesting. Počkat, a tady je teda všechno. No objective set. Press A to an active quest to display on waypoints on the map. A. No jasně. Visit the island's shrines. Visit the... Jo, takhle chápu, takže tohle je zase... tohle je ještě stále tutoriál, rozumím. To se přijde akorát znova. Rozumím. Jo, to je akorát log, bych to náhodou skipnul. OK, takže teďko... Je to třeba tamhle ta šrajna, co vidím teďko odsud. Tamhle je druhá, už to vidím. No, takže tady se zdá, že je nejblíž, takže půjdem první sem. Budu teda první, kdo řekne, že to je opravdu přesvětlený jako blázen. OK, fall damage. Dám si, tady třeba Big Apple, jo? Jo, šípy, interesting. Je to tam hnedka vedle nade mnou, fajn. Ahoj, kámo. Jak teda bude fungovat teďko s vámi ten štít, jo? No. Aha. Jo, teďka mezi mě spadnul i ten arrow, rozumím, jasně.
Takže vlastně v této hře prostě máte i případně jako ranged arrows, jo, chápu. Zkus uhyb, lokni a zkus dozadu ještě flák, ne? To jsem zkoušel a to nějak nemůžu najít jako mechaniku. Jo, takže ono to funguje akorát při lokování. Dobře. Já se mám kam dostat někam, kde není cesta. Kam vede třeba tohle, sakra? What the fuck? Dobře, tak já... Pojďme teďko jako nějakou logiku, jo. Okej, okay, toto úplně nebyla logika. Jo, jakože takhle, jo. Zavře se to v uši míření, hele. Já jsem to upřímně zkoušel u jiných her a málo jsem u toho umřel, takže to asi klidně nechám vyplý. Kanada prohrává proti lotyšům. To se dělá šprdel, kámo. Fajn. Hrlásky, ty OOT? Počkej, co je OOT? Rushroom. Je to je prostě typ houby. No, Ocarina of Time jsem nehrál a je to jedna z her, kterou si chci zahrát, konečně taky. Jako prostě do budoucna. Já akorát mám neustále jako obavy z Nintendo, protože nechci hrát emulovaný hry. Prostě čistě kvůli tomu, co občas Nintendo je schopný udělat, jo. Takže zatím nemám úplně v plánu ty hry streamovat, dokud prostě nebudou nějaký remake na Switchi a tak, jo. Switch to má na Switchi online? Aha, okej. Okay. Ukou Shrine. Interesting. To se dá tvářit jako nějaký trial v trialu tohle. Safe skydiving. Jasně. Zatím tě to baví, no hele, teda zatím teda kámo jsem jako fakt překvapený z toho. Zatím. Jasně, jsem zde. Tohle to je šrajna světla. Věřím, že toto světlo má abilitu, kterou ti vrátí tvoji stresnou pravou ruku, jo? Natáhni ruku. Mhm. Ultra hand. Chytej objekty, rotuj s něma a připoje na ostatní. Umožní ti to pohybovat s objektama volně a dávat je na jiný objekty. Můžeš postavit cokoliv, co napadne, co si dokážeš představit. Počkat, what the fuck? Ale k čemu mi to mohlo být, hajzlo? Ale jakože... Proč bych to dělal, kámo? Dobře. Teď jsem si vytvořil teda platformu, jo. Jo, takže to byl jako zvuk, protože jsem se zvládnul, jo. A touch. To si děláš, prdel. Vážně to funguje až takhle? Ok, a teďko to zkusím říct znova. Jo, ok.
Kámo, dobře, to úplně nedopadlo, ale to nevadí. Unstick. Unstick je pravej joy. Jak to můžu jak? Já můžu nějak normálně slepit, třeba takhle, jo. OK, mám úplně úžasný most teď, jo. Kámo, nejlepší most v dějinách mostů, jo. Tohle není tak těžko, je divný, že to většina her nemá. No kámo, většina her to asi nemá z nějakého důvodu, chápeš? Jo, teď se třeba můžu chytit na tomhle, kde to skočit, ne? Počkat, really? Aha. Takže jak to musel z toho jako doslova urvat, jo? Dobře, chci si vzít třeba ten hák teďko. Vezmu. A ten hák teďko zkusím dát na tohle. Rotate, hold R, jo, jasně. Aha. Teď ho pustím. A teď se toho můžu třeba jako chytit? Jo, akorát bych tam musel, jak se skáču do píči. Tyjo, kámo, hele, jako fakt teda neironicky, toto je naprosto perfektní mechanika teda. To fakt skoro nechápu, že doteďka není hra, která to nevyužila. V roce 2023. Chci sundat ten hák. Ty máš PS4, 5 nebo Xbox? Já mám kámo všechno. Moment, jak moc to je veliká ta platforma? Veliká. Co to ještě já můžu jako použít z toho? No já ten hák nemůžu do těch odlepit, můžu ho vytáhnout ze spoda? Můžeš? A já jsem to kámo zkoušel asi pětkrát tohle a nešlo to? A. No. A tač. No ale já ho chci sundat z toho, chápeš? Jo, počkej, aha. Ne, to asi úplně nebude fungovat takhle, že jo? Dole napsáno unstick. Aha. Jo, takhle. Kámo, to se dělá šprdla, takže já se mám tady připojit ten hák k tomu, abych si udělal plošinu a pak se přes to... Jo, takhle. Moment. Jak to kámo udělat jako nějak víc exaktně, abych si tě mohl normálně hejbat? Když to mám blbě chytlý. Dobře, já se teda zapnu ten motion ještě jednou, protože to je fakt jako hrozný hell tohle. Kde to je? Tohle jo. Tak, teďko teda budu hejbat ovladačem. Ne, nejde to. Rotate. Ne, taky nefunguje. Ne. To s tím kámo nemá vůbec nic společného, ten motion, sakra. No, já to dělám páčkama. Nebo šipkama, nebo co to je, šipkama. A prostě se to nechce srovnat. Trpět notá, jsem to se srovná.
Jo, takže prostě problém je teda v tom, že já jsem to chytil jako ve špatném úhlu, jo? Moment. Take. Ano. Ty vole. No když teďko dám attach. Ne, to, a tohle to prostě já nechci. Já to chci, ale to bylo rovně, že jo, vole. Ej, může vykancelovat tady to házení? Moment. Ok, tak teďko to tak, kámo, jakoby fakt bojuji s tím vládáním. Já se snažím rovně položit ten hák na to, a prostě to nejde. Držím R. A když dáš vertikálně a rovně, tak prostě to stejně to můžu srovnat. A tak teď jsem to konečně zvládnul, dobře. To trvalo ty vole jenom třeba půl hodiny, jo. Můžu já teďko s tím hýbat, když na tom stojím? Nemůžu, jasně. OK. Teď si to dá položím a skáču. Ty kámo, to třeba není, ale jako to dá vůbec jednoduchý, tohle bych byl úplně upřímný, jo. To fakt jako není vůbec jednoduchý to jako nastavit, jako, jako na všech těch analogách a tak dále. Ano, zvládnu se, že jsem dostal, ano, jsem dokonalý. Vůbec by neradil můj chat a tak, jako jo. Dáme ti toto světlo, které tě očistí od zla, děkuji. Aha. Je to vlastně krystal, který svítí s tím světlem, který teda něco dělá, jo. Takže tohle je třeba nějaká mechanika, která mi zvyšuje sílu. A jasně, rozumím. Takže čím víc prostě máš světla, tak tím seš jako silnější, pochopitelně. Tak říkáš, že to bude jednoduchá hra. No tak jako teda zatím se zdá, že kombat je třeba úplně pro děti, jo. Ale jako všechno ostatní, tak jsou prostě mechanika po mechanikách, no. Dokázal se to Arstornu s abilitu. Teďko ještě najdi a projdi dvě další šrajny. Jo, takže já se můžu skoupnout tu šrajnu a potom přes PC tam dostat, rozumím. Aha. Takže která z nich je nejblíž? Tamhle je jedna a tamhle je druhá a táta se zdá, že je blíž, jo. Tamhle. Jo, ok. Play spin A. Fajn. Magde, vej, to tady jenom řeknu, tohleto pokládání pinu by mělo být v každý hře. Jakože opravdu jako v každý hře. Nevidím důvod to nemít v každé hře, prostě v rámci orientace ve 3D mapě, jo. Já třeba se ve těm bojuju jako neustále. A chápu, že to třeba prostě může být zrovna jako můj problém, ale... Trochu byl by vidět takovýhle být na konzole, která bude tak maximálně o dva roky další generaci. A teď to kámo dělají všichni, že jo. Prostě taky se má jako letos odhalit PS5 Pročko, pokud vím. Nebo možná, že ne zrovna PS5, ale něco. Tak, R. Kámo. Neuvěřitelný. Tohle je fakt strašný pain. Dobrý. Pojď, hajzle.
Tak, položím. Skáču. Já jsem to přilepil k tomu druhýmu? Do hajzlu? To bylo v plánu tohle. Výborně, odlep se. Ne, stoj! Pomoc! Dobrý, v pořádku. Všechno podle plánu. Všechno podle plánu. Všechno je podle plánu, čet. OK, tak tohle je teda zatím jako mechanicky strašně zajímavý. Ahoj, Mube. Sekira. Já můžu si replacenout ty milý zbraně? Drop X. Ahoj, Mube. Fix your guess of has it hidden. Seš tu pro kácení stromů. Můžeš kácet stromy, aby si teda udělal klády a to se pak dají kombinovat, jo. Dřevo má spoustu využití. Aha. OK, takže jdeme to jako zkusit schválně, jo. Jo, takže z dřeva se dá udělat potom, že se můžete rozdělat oheň do budoucna, OK. Aha, jasně. A žalud, let's go. Počkej, takže žaludy se používají na ochucení jídel, jo? To jsem nevěděl. Korok front, mysterious leaf. Můžu tenhle ten lok teďko rozbít třeba? Já můžu. Jo, takže to je mechanicky velmi jednoduchý zatím. Já ti pomůžu, kámo, jo. A promiň, já jsem tě nechtěl trefit. Omlouvám se. Moje chyba? Stává se. Já jsem zapál tu sekeru. Já jsem ji nechtěl. Už nehoří. Easy. Pořád pracuješ, použili jsme konstrakty, aby nám pomáhali. Netušil jsem, že budou nám pomáhat tak dlouho. Jo, takže vlastně Breath of the Wild začal jakoby o 100 let před příběhem Breath of the Wildu. A to navazuje, takže vlastně my všechno, co tady vidíme, tak se odehrávalo klidně i 100 let před. Zuna je charge. Jo, to je pohánění těch konstraktů, jasně. Aha. Baví tě to? Začínám se obávat, že celkem ano. Výborně. Tak. Vezmu kotel dřeva. To tam má být jako odkaz na Wind Waker, jo? Co tady vidím ten, co tady vidím tu plošinu. Dobře. A tady by měla být ještě jedna šrajna, kterou jsem odsud viděl a já ji nemůžu najít. Jo, mám před sebou pin, takže má být asi přede mnou, bych typnul. Fajn. Skok. Díra. Že bych tak třeba použil tamhle ten lok. Moment. To byla plachetnice, no tak to byla plachetnice, no. Počkej, co je tohle za abel, to Amiibo? Amiibo jsou ty nintendácký figurky, že jo? Jak mám doma, kámo, spoustu, co jsem dostal za Splatoon Championship, ale... A, ona ta kláda je moc krátká, takže můžu je spojit třeba. Nyní položím kládu a vytvořím z toho pořádný, nefalšovaný, bílý... No, to je jedno. Prostě to spojím, jo? Tak, attach. A. Výborně. Výborně.
Mhm. Okej. Okay. Není to asi úplně ideální most, ale zvládl jsem to. Vyskoč. Better of the Wild, tak jsi mohl pomocí figury odemekat na sluzní armor se té věci do hry. Jo. No, no tak ono to je se jako ve Splatoonu. Já jsem mistr republiky ve Splatoonu totiž. To je takový vtipný to říkat, ale je to tak. A já jsem dostal od Nintendo za to právě jakoby extrémně hodně amiibo figurek, který mám za sebou někde schovaný. A oni fungují úplně stejně, že ty naskenuješ a prostě máš z toho pak ten skin in game. Co to má být tohle? Aha. Jo, vylezu na to. Jo, takže to asi k něčemu je, ale zatím nevíme k čemu. A ta cesta pokračuje tam. To je až teda v dáli za mlhou. Ale chápře. Ticho lovím. Já můžu zabíjet zvířata? Let's go. Aha. Jo, takže já se s tím můžu kraučnout, rozumím. Aha. Jasně, jasně. Krauč. Držím L. Ty vole. Držím. Oh. Skvělý, kámo. Stačí klik? No ale potřebuji zamířit, chápeš, takže... Kde to zvíře je? Tamhle. Aha. Já rozumím. Na tohle vybereme už, nerozumím, rozumím. Jasně, mám z nich maso. A jdem dál. Možná máš nějaký rare figurky, to je kámo dost možný, no. Já vlastně fakt jednoho dne zkusím udělat nějakou sumáž, jakoby toho, co mám doma všechno za herní konzole a tak, protože to mám fakt nekonečně věcí, jo. Aha. To se nedá rozbít tohle? Jo, takže to je prostě na sekeru, rozumím. Se poděl? No tak tam jde spíš o to, že já to mám jako hrozně moc kolektorek a tak. Já se v tom sám jako nějak nejsem moc schopný zorientovat, prostě jak je to hodně. Tak, já ten marker mám tamhle. Mhm. Dobře, pojďme teďka prostě po cestě tam, kam máme dojít. Tudy. YouTube zablokoval adbloky. Konečně, kámo, konečně. Konečně to jako napadlo, ty vole. Ty vole, to je třeba jedna z věcí, která nás fakt, ty vole, sere už roky, ty jo. Jako tvůrce. Miluju to ten výhled na chrám času. Zahrada byla tichá. Aha. Rozumím. Drží se FPS a? Já jsem zatím neměl jediný drop. Ty kámo, jak bych to taky sakra spojit, ty jo. Ne. Jasně. Hmm. Tam je to nějaká krabice a je to tam přede mnou teďko ta šrajna. Já už to vidím. Čau, Kiro. Tohle je člověče, actually to. Actually, myslím, že se teď koukáš na full HD zrovna. Jo, krásný. Může se zaměřit nějak jinak než... Dobře, dobře. Teď se teda svágně zapnu ten motion.
kámo, to je absolutní šílenství. To fakt, kámo, nechápu, jak tohleto, jakoby můžu lidi používat, jo. Jedat, výborně. Skočím, dojdu. Klasický řešení, buď se koukej na Enskable reklama nebo zaplať. Jo, hele, jako člověče, dneska bych řekl, že už YouTube je v takové pozici, že se prostě můžu dělat, co chtějí. Rozumíš mi, jo? Že prostě YouTube není jako Twitch, který by tady prostě mohl jako vyhazovat lidi, kteří mají adblock a tak dále. Ale prostě YouTube je v tak monopolním stavu, že jako enjoy. Mně se může rozbít i luk. Aha. OK. Zajímavý. Ahoj, Afiko. A děkuju, Nago. Bude miner, kámo, týbek se asi spadl stream, ne? Je tady nějaký limit na inventář, to znamená, že musí být, že jo, někde. Já už to vidím. To budou ty bary, které jsou pod tím. Mhm. Co pak v tom je? Opál. OK. Má sílu vody. Krásně po dopolední doma, takže pohoda, klídek a Klaudek jde. Děkuju, kámo, děkuju. My jsme dneska porazili Slováky, to byl jako zajímavý zápas, to byl kámo fakt dobrý zápas. A teďka prostě pokračujeme dál. Původně chtěli adbloky zablokovat na levelu Chromu a řekli by se, že by všichni přešli na Firefox. No tak to je taky cesta, no. Jako, hele, budeme jako naprosto seriózní, teďko jakoby fakt jako no jokes aside. Všichni, kterým tady v chatu je 18, tak chápou, že prostě všechno něco stojí. A máš dvě možnosti. Buď to budeš dotovat platformu reklamama, to je jedna cesta, anebo se prostě koupíš prémium. Doslova i ty debilní pirátské stránky, ze kterých se koukáte na porno a na anime a tak dále, tak prostě fungují na této bázi, že se prostě podíváš na reklama a pak se tam podíváš na nějaký anime. Například, jo. Takže nejedná se jakoby o nic zvláštního a je to jediná jako rozumná cesta, jak fungovat v tomhle. Zatím. Já tam musím asi přeplavat, co? Jo. Tohle secret. Tick. Ethic bad cats from LR4. Jo, rozumím, jasně. Prostě má sílu, chápu. Let's go. No tak ono to je totiž takový, že prostě lidi obecně vždycky zvali na reklamy. A v některých případech bych řekl, že to je celkem objektivní. A v některých ne, no. Teraz jsem přišel z porady, ako dopadl hokej. Dopadl dobře pro nás. Počkej, kámo. Moment. Když mi teďko dojde stamina, tak jsem v prdeli? Aha, dobře. Jako vážně. No prostě jste prohráli teda starano. Ne, hele, Goldar je zase, teďka buďme naprosto seriózní. Jakoby reklamy jsou v pořádku, ale jasně, nemají kámo přeřvávat videa. Má tam být nějaký systém, který ti prostě je schopný třeba sladit ty reklamy. Chápeš, takový jakoby logický věci, jo, že... Zase to, že říkám, že jsem pro reklamy, neznamená, že jsem pro všechny, jo. No, you can't carry more melee weapons, takže tohoto zahodím. X. Ano. Jo, takže já bych třeba teďko mohl v nějaký teorii tady rozdělat oheň a udělat si třeba jídlo, jo? Rozumím.
Co říkáš na Kik? Hele, já si člověče fakt doteďka myslím, že Kik je prostě jednorázová, bez která za chvíli umře. A fakt jsem si tím kamarád 100% jistý. Že prostě můžou Američani jakoby brečet, jak moc chtějí, že Kik je skvělý a tak dále a tak dále. Ale prostě my, co jsme na té scéně jakoby 10 plus let, tak prostě víme, že to je neudržitelný. Ale zase, abychom byli jako seriózní, nemusí to podle mě umřít hned. Podle mě se klidně může stát to, že prostě Kik bude malá konkurence Twitche, která bude mít třeba, nevím, jakoby gamba streamy a třeba nějaký práva na vysílání nějakých sportů a tak. Ale prostě Twitch bude králem, dokud bude live streamování podle mě jako fungovat, no. Není to náhodou ten Zelda? Ne, Zelda je princezna. Ten týpek je Link. Aha, počkat, už to asi chápu. Já se teďko tam možná mají udělat loď z tohohle. Že jo. R. Attach. Ahoj Bloby, jak se máte? Čau Kundy. Já bych hlavně se psát... Ne! Umři Blobe. Čuču jelly. Ok, dostal jsem čuču jelly. Dobře. A nyní vezmu tady svoji fenomenální... Počkej, moment. Můžu tu loď... Já toho můžu spojit víc, kámo. Kámo, to je nejlepší loď v dějinách. Ok, nyní to položím. Je tady něco jako třeba vítr? Linku, můžeš prosím tě vylíst, výborně. Jak to, že vítr zrovna vané spoza mě? To asi úplně nepoznám, že jo? Interesting. Otázka, Kiku, je to, dokud nebude něco kontroverzního, co ho zabije? No jasně, hele, jako fakt seriózně, buďme jako úplně upřímní. Třeba gamba v Čechách teďko je totálně v píči prostě. Jako to se vám jako stát řeší lidi, co dělali gambu, co prostě streamovali gambu a spoustu dalších věcí. A teďko najednou tady prostě máš Kik, který tohoto přijímá, jo. A tam je když prostě rozdíl je v tom, že Kik zatím nikdo jako na takovém government úrovni neřeší. Zatím. A to prostě přijde časem. Tom Prajpet, gratulujem, sledujem teba, takže nepoznám na Steam, ale Ket už tak toto je, tak dávám song. Děkuju. A jestli tě zajímá ten hokej, podívej se na první třetinu. To tě bohatě stačí. A byl to kámo fakt jako výborný hotel. In Isa Shrine. Jo. Takže další triál. Budeš hrát Last Holiday? Budu, mám tady dokonce kolektorku vedle sebe. No akorát řešíme kdy, protože no prostě je toho okolo hrozně moc. Tak rušu. Natáhni pravou ruku. Mhm. Dostaneš do sva lepidlo, jo. Fuse. A tačte něco na ekvipnutou zbraň, aby jsi si vylepšil. A byla ta... Počkej. Jako se třeba atačneš ke styku třeba kus železa, jo. What the fuck? Co bylo v té kolektorce? Nevím, ještě ji pořád jsem neotevřel. Rusty Claymore.
Ok, a takhle třeba chcete udělat fuse. Ypsilon. Aha, to nejde. Ypsilon. Ježiš, to je hrozná halus. Ok, a teďko s tím... Já mám dělat asi ze mě prdel normálně? Wow. Ok, takže... Teď mi teda trochu triple FPS, a to je asi jedno. O, oh, počkat, co to je za... Firefruit. Já rozumím, chápu. Počkej, takže vy si můžete vykraftit ohnivý šípy tím, že prostě pozbíráte ovoce a to naatačujete na ty šípy? Ježíš, kámo, to je tak strašně geniální mechanika, tohle to se děláte, ale fakt prdel ze mě. No a teď mi řekni, ale jak to udělám? Jak můžu teďko já fuznout ty šípy? Vyberu tohle. Musí zamířit? Select materiál tu attach. Jo, takhle, takže to je na jeden, to je doslova na ten jeden typ toho šípu, jo. Chápu, okej. Okay. Jo, chápu, jakože teďko mi to přijde, že to je dobrý a pak mě bude srát, rozumím. Rozumím. Jo, takže to třeba možná je u tohohle. Kdo se ptal na tvůj názor? Já jsem zle prepocitol kasový posun medzi ou a usa, kde najdem záznam. Cutlink. Záznam toho hokeje? Hele, asi na RSTV webu. A nebo na ČTčko, ale potřebuješ tomu VPNku, no. Jak to mám kam otevřít? Počkej, tam je nějaká bedna. Jo, jasně. Mrt. Jo, jasně, to jsou akorát šípy. Rozumím. Taky ne. A tohle je teda stejný, jo. A počkej, něco tady spadlo? Jo, normální prostě kámen, fajn. Jo, já už to asi chápu. Tamhle nahoře jsou nějaký... Co to je, okvětní lístky? Vezmu. Jasně, zapálím. Teď to schoří a spadne. Jo, chápu, takže toto to není klasický crafting, tohle to je prostě jednorázový fuse v těch puzzlech. Že pak si můžeš vycraftit třeba 50 fire shipů, který prostě máš sebou, asi nemusel to dělat pořád dokola, jo, chápu. Chápu. Ty mi normálně přestala vegeta grafika už, ty jo, teďko. Dostala jsem hodinu in a teď už mi to normálně začalo být úplně jedno. Kouzlo té Zeldy je v tom, že ty puzzle jsou random rozbisky, dají se kombinovat. No to je právě to, co mě zajímá na tom úplně nejvíc, protože mně se zdá, že prostě ta hra musí být zákonitě hrozně prázdná. Třeba Elden Ring toto to zvládnu, že ta hra právě že prázdná jako nebyla. Ale, au? Au. Moment. Může se já vyléčit prostě během kombatu, nebo najde? Jo, dá se to taky teda. Aha.
A ty kráso, dobře. Ne. Jo, tak jsem to vykryl, jasně. Construct bomb. Jo, výborně. Captain Construct Ihorn. Jo, jasně, to je double edge, který se dá attachnout na zbraň a zesílí to abilitu. Já se člověče bojím jedné věci, a to je to, že jak se rozbíjí ty zbraně, tak ty potom, co se vykraftí zbraň, ta se taky nebude chtít jí používat, protože se budeš myslet, že ji rozbiješ. Že to mi prostě přijde, že už třeba teďko je bez trámy, bude teďko srát, že už to vím, že někdo prostě bude srát tohle. Tak, kde jsem mu ten stick? A mám ho, okej. Okay. Na to se spousta lidí stěžovalo u jedničky, jo. Jo, hele, člověče, je pravda, že třeba v Dying Lightu tohoto funguje výborně. To je pravda. A teda funguje to výborně i v Dead Islandu. Kde prostě ty si vykraftíš zbraň a pak si upravuješ případně, no. Jo, teď jsem, kámo, rozbil ten mečandos, takže vemu tady třeba stick, kámo. To pytla, já jsem vlastně pořád pod tlačítka. Y. Jo, chápu. Takže to byla druhá šrajna ze tří. Dokázal jsem si to? The offer this slide devil cleanse you of evil. Jako ano, třeba přesně v Minecraftu máš třeba systém kovadlin, kde můžeš repérovat ty věci jako takový, jo. A to je v pohodě. A tady se mi zdá, že ty s tou zbraní jako máchneš třikrát a rozbije se ti. Vy co tady čete, máte doma Switch OLEDovej, jaká je hra s nejlepší grafikou na Switch? Protože já jsem třeba hrál Metroid Dread a ten byl opravdu jako skvělej. Jakože by přišel by možná lepší i než tohle, jo. Children of Light. Je to dokonce něco říká, Ori třeba. Jo, tak Ori asi chápu, že bude fakt nádherný. Odkaze, linku. Jsem tu, protože jsem zapomněl něco dát. Prosím, vem si to. Takže to je nějaká baterie prostě, jo? Give se z něj konstruktorů. A dá se jich tam, koukám, nacpat hodně. Čáfit mne, čus. Associates od neodesávají taky systém, they can teach you how to use it. Aha. Takže mám třeba teďko jako jít asi klidně za nima, ne? Na druhé straně. Čau, brácho, děkuju. To bylo zase prosím ti, ty vole. Doslova tady zneužíváme na content, ještě mi tebe giftuje suby blázen. Děkuju. Děkuju, vole. Tak. Jo, takže třeba Alien Isolation na Switchi třeba vypadá jako fakt, reálně fakt dobře. OK, to je hustý. No a teď se teda já můžu vybrat. Ale já ten tutorial teda stejně musím prostě projít celý. Jo, takže prostě jdeme dál. Teďko chci vzít ten kámen a chci to po něj chodit. Takže to je třeba Ultra Hand. Ano. Ne, to právě že ne.
Jo, to právě že nejde. Fajn. Tak to prostě tak uděláme normální cestou. A... To byla krásná hlava, kámo. Oh shit, let's go. Počkej, nechápu, proč by to nešlo? Jakože... ne? Back? To jsem mu zapálil ten štít, je to možný? Nebo co to má v ruce, ty vole? No já jsem to když teďko chtěl jakoby silu, jakože forsou, hodit po něm ten, hodit po něm ten, ten kámen, a to potom nejde, ne?